Zdar s lidí, mé jméno je Hexy a dneska musím mluvit trošičku potichu, protože jinak vítám vás u dnešního dayvlogu a teďka tady čekám na bráchu, který je na logopedii, kde se vlastně učí mluvit, aby šel už normálně do té školy. Takže teď, ježiš, co to je za osvětlení? Fuj! Teď někdo tady šel. No konečně. Teď tady jenom sedím a čekám na mýho brachu, až se teda vrátíš z logopedy. A potom až přijdeme domů z logopedie, tak budu natáčet video ze hry Kick the Buddy, takže se můžete těšit. Nebude to série zas, ne? Nebude to série, ale... Ale já si myslím, že ta hra... Jakože se vám bude líbit, protože Kick the Buddy, to je prostě nejlepší hra na světě, takže dneska ji budu natáčet a potom bych asi natočil další video z Plants vs. Zombies, protože už fakt hodně dlouho žádné video z Plants vs. Zombies nebylo, takže ho když tak natočím a zítra určitě taky budu natáčet nějaké videa, ale ještě nevím jaký. Možná ze Sims nových, z The Simsem, protože tam byl upgrade, takže... Teda upgrade. Takže určitě se na něho koukneme. Takže to je pro dnešní daily. To je pro dnešní daily. Všechno a my se uvidíme u dalšího videa. Čau.